Tak Peťo, prozraď, jak to bylo před tím startem na pálce v té osmé směně, prej si to přivolal, ten konec zápasu. Tak jsem zatočil jsem tělem, roztočil ruce a klukům jsem řekl, že mám jediný cíl a trefit to dobře a trošku nadsázky i se proběhnout lehce kolem met a samozřejmě vyšlo to, ale to svým způsobem byl vtip velký. Jak to utkání vy jste vnímali, protože Slováci hned v první směně trefili také dvoubodový home run, trošku zahráli vám na nervy, nebo jste věřili, že to je prostě jenom otázka času? Tak jsme určitě nechtěli začít, nechtěli jsme jim dát čichnout, což se nestalo, jo. Oni naskočili do první miningu na dvoubodový home run a samozřejmě jim to nalilo šťávu do žil, takže pár miningů jsme se museli samozřejmě snažit zabrat, opravdu hrát na maximum. A poté ten zápas se zlomil, jo, ale jsme rádi za to, možná jsme museli překonat ten začátek, který nebyl podle úplně představ.